musíš ho pevně držet. Kotejko. Teď uteče. Koza, pojď sem. Pojď sem. Už jsi podpora. Pojď. Bylo dobrý, jak utáhla to. Pojď. Pojď, koťo. Pojď. Koza. Pojď, Pojď to, kozo. Pojď. Ty jsi blbá teda. Jsi horší než pes. Pojď, papa. No? Ještě pobíjám v kose. No? To taky zkus tady ten jetel natrhat. Tady toto je utrhní. Toto. To bude jet.